Po silnici z Mutějovic ke hradu Džbán můžeme po pravé straně u silnice narazit na čertův kámen, asi metr vysoký křemencový blok. Jehož bloky jsou členěny řadami podélných rýh. Lidé ho dodnes používají jako svatyni, oltář nepojmenovaného boha. Džbán je zřícenina hradu v přírodním parku Džbán v okrese Rakovník. Od železniční stanice Mutějovice vede na hrad žlutě značená turistická trasa. Na ploché ostrožně v místech pozdějšího hradu bývalo kdysi pravěké hradiště z 10. až 11. století. Na obvodu hradiště byl vybudován v první polovině 13. století Královský hrad. Přestože byl Džbán velký, výstavný a významný, nedochovaly se žádné písemné zmínky. Jeho stavitel je neznámý a písemné zprávy o něm se však nedochovaly. Džbán obsahuje významné prvky hradu typu francouzského kastelu. Vedle Týřova se jedná o nejstarší případ využití tohoto typu ve své době nejprogresivnějšího v Evropě a v Čechách. Z hradu, z něhož se ještě v 19. století zachovaly zbytky všech tří okrouhlých věží, stojí dnes již jen nepatrné pozůstatky jedné z nich, části zdí a hluboký příkop s valem kolem části hradiště. Navíc je areál hradu zalesněn. Zánik, který byl zřejmě vyvolán poruchami v podloží zapříčenými vylámáním mimořádně mohutného okružního příkopu, spadá už do druhého pololetí 13. století. Areál hradu je dnes velmi poškozen opukovými lomy.